Chceš mít Maky nebo Vendu v kapsičce? Tak si objednej nový tričko, který je už nově dostupný na našem e-shopu. Dostupná je jak Maky v kapse, tak i Venda v kapse. Odkaz máš v popisku videjka, nebo jednoduše www.vendalieshop.cz. Užij si videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u další Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady opět Murder Party. Musím říct, že asi teďka se to stává celkem dost oblíbenou hrou u mě. Takže jsem ráda. A mě, že na začátku. Já tomu vůbec nerozumím. Jo, tak jsem tomu nerozuměla, ale fakt se mi líbí, jak je to rychlý. Takže si to jdem zase zahrát, takže doufám, že se vám bude líbit, když tak zanechte like. V případě zase něco napište do komentářů, nějakou radu nebo tak, teda pokud jste třeba něco ještě našli novýho, o čem už nevíme nebo nevíme a co jsem už nečetla. Doufám, že budu ten hacker. Jako vždycky. Ano. Tak schválně. A ok, já jsem party planner, takže já budu plánovat party hezky. Já mimochodem nic nedělám. Nic? Nic. Aha. Víš proč? Proč? Jsem innocent. Aha, já jsem si říkal. Dobře, tak ok, já jdu plánovat party. Dobře, budu vám sbírat coiny. Vendo, dej mi tady, jo, on tě zabil. Jak mě mohl zabít? Že byl murder. On měl pistoli, ale. Aha, tak to je divný. WTF? To jsem si teda moc nezahrál. Rychle utíkám, tam byl nějaký murdr. Hele, kojníky, jsou dobrý. Jo, my zase můžeme vlastně házet, když to jak lidi, kdo neví, tak háže se Ečkem. Vím, že jsem už taky pár komentářů četla, že nevíte, čím se háže. Tak už to víte? Ne. Ale 2 ze 4 tady chcípla, jo, on to byl asi murdr, typla bych. 25% hacker, typla bych, že jo, a tamhle máme ty dva. Že oni museli jít na auto? Asi jo. To se mi moc nelíbí, jako já se tam nedostanu, že jo. Tady někdo chcípnu, ona to háže po mně, jasný, jenže já už ji nepotřebuju a potřebuju teďka toho posledního panáčka. Ale nevím, kde je, tamhle, pojď sem, holka, pojď sem, ne, pojď sem. Makina je nějaká rázná dneska. Já ti to chci dát, jo. Vidíte, a proto jsem vyhrála. Sice jsem byla innocent, ale vzala jsem si tu party po Vendovi nebo po někom jiným. Picová byla? Cože? Jestli to bylo picový. Jo, asi jo, já nevím. Tak to bylo po mně. Já si myslím, že to právě bylo tvoje, protože jsi tam chcípnul. Takže jsem i tak vyhrála, i když jsem nemusela absolutně nic dělat a hezky si poklidně sbírat coiny. Bohužel. Okay. Tak to mi nestačilo. Jdem nevím, znova. Jaká bude mapa vůbec. Já nevím, tady jsem nějak moc ještě nevyznám v těch mapách. A řekla bych, že tady vždycky, když šlapneš na nějakou tu mapu, tak se ti tam zvýší ten banner toho, jak kdybyste, hacker jsem, jak kdybyste nabíjeli mobil. Jo, jinak já jsem šerif, pokud by si našla někoho, kdo bude mít nožík, tak mi ho hned řekni, jo. Okay. Já jsem se... Co je? Chyba začátečníka. Dám si počítač a omylem jsem se portla. A hned jsem umřela. Já jsem taky umřela. Já jsem se portnula u murdra. Aha, no já jsem se nemurdnul, ale týpek se ke mně nějak hned rychle dostal, hned se mrtvý taky. Jo, murdr se neportuje, takže nevím, no. Ale hodně lidí je mrtvý, když se všimneme, tak jsou dva murdrové a jeden party je živej, takže kdo z koho? Kdo z koho, to nevím. Uvidíme, my si nějak počkáme na další hru. Tak, nakonec vyhráli murdrové, nebo pak jeden z nich, protože pak musíte, že ho zabít navzájem, takže gratulace. Tyjo, Maky, já už jsem má 8. level, už skoro 9. to je šílený. A jak zjistíš, jaký máš level? To když vlastně si skončila tu hru, tak si tam káže, já to vždycky odkřížkuju. Aha, nevadí. Tak jo, příště se na to kouknu. Ok, jinak, kolik máš vůbec, protože jsme teďko 100? Já nevím. Dej inventory a nahoř to vidíš. 168. No 104. Já bych chtěl si získat potom tady nějaký ninja box. Tak ty když se otevřeš, tak z toho máš buď nožík ninjovský jako katanu, anebo z toho máš třeba, já nevím, nějakou pistolku hezkou. Je to hezký. Jakože většinou z těch boxíků máš většinou jiný jako věci pro všechny. Jinak počkej, mám partyho. Pojď sem. Cože? Makino. No, já jsem tě nezabila, šla jsem daleko od tebe. Ne, mě jsi nezabila, jenom že ty seš murdr, že jo? No jsem murdr, ale nechtěla jsem tě zabít. Vidíš, jak jsem hodná? No konečně, aspoň někdy. Výjimečně. Že teďko tady všude se hážou ty nože, že jo, takže... No jasný.
Dobrý, party jsem přidal. Maki, pojď sem, hodím ti klobouček. Dobrý, další týpka mrtvá. Běžte do hajzlu. Čau, Vendo. Ne, nech mě. Ještě... Dobrý, máš tohleto. Parchante. Už jim dvě. Jo, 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 vidím tady dalšího. Já nerada hážu, já se vždycky netrefím. Ne, ona hodila po mě nožík a jsem umřel. Ne. Měla jsem tě zabít, já. No, ne, ale... Ne, někde ještě hacker, někde zalezlej. Někde kempí asi, no, protože já se schválně podívám. Ty jsi tady. 75%, tady. Což je fakt hodně. Jo, on je kemplej úplně. Jo, za nějakým dřevem, prosím tě. A počkej, on se portuje teďko venku. Pachám teba sem! Nevadí. Nevadí, no. Bohužel toho hackera je dobrý, když jsem level 9. Když se někam kempnete absolutně na neznámý místo, tak je to celkem fajn, protože jako přežijete, že jo? No jasně. Možná pro toho mám fakt jako nejradši. Tak jo, víme, že budeme teda, dobře, všichni chtějí tohleto, teda tohleto. Jo, a já si kupuju ten ninja box. Oh, dostal jsem legendární nožík. Počkej, já jsem poprvé hlasovala. Oh, super, koukej, já počkej, kde seš? Tady. Jestli jsi viděla takový ten film, vidíš, co mám na zádech? No. To je hustý, co? No. Legendární nožík. Super. Ale no tak. Já jsem se detektiv. Já jsem taky detektiv. To mě úplně... Čemu je detektiv? Ty jenom zkoumáš, kdo je kdo, tak aby si to je? Vlastně, jak to říct, počkej, můžeme si udělat i fotku s lupama, jestli chceš. Pojď, Maki, stoj, uděláme si fotku s lupou. Dobrý, máme fotku s lupou. No, prostě zkoumáš, kdo je kdo, aby si věděla do budoucna. Prostě jestli... musíš jenom za někým jako chodit, aby se ti načet. Aha. Ale... Na mé party. Jo. Dobrý, zkoumla jsem už dva. Dobře, já si asi jdu sebrat po někom něco, protože ten detektiv je tak otravnej. Já nevím, jako když je všechny zkoumneš, tak jakoby máš je aspoň jako vyhraješ nebo něco? Já si myslím, že spíš ne, takový jako nevím. Jako víte co, jako když právě hážete ty party stromy, nebo party stromy, ty, tak jako aspoň můžete nějak vyhrát, ale tímhletím. No. Já jsem si vzala party. Aha, no já jsem si vzala zrovna hackera, že jo. Protože už měl přes 80%, tak jsem to chtěl zkusit, jo, že jo. Tak. A ono prdlají, jsme zrovna vyhráli s tebi, bo. To je celkem vychcený. Vychcený. Okej, okay, tak asi nejmíň, co máme asi nejradši, jako nejmíň, tak je asi teda ten detektiv. Ten detektiv je takový divný. Okuláru. Prostě, no. Když tak nám můžete lidi napsat do komentářů, co, k čemu je nějaká jako... Jako fakt čemu jako dobrý, nebo no. V čem prostě je dobrý, no, jednoduše. Protože mě fakt jako nebaví. Dá se s tím vyhrát? Já myslím, že ne. Já myslím, no, to seš, když jsi za detektiva, tak spoléháš na šerifa, aby všechny postřílel. Ty vlastně máš, jak to říct, ty máš... Já jsem zase detektiv. Ty máš vlastně pro, jak to říct... Ty jsi v týmu prostě s tím šerifem, abys mu jakoby ukázal, kdo je kdo, no. No jasný. A nebo prostě pak jenom prostě přijdeš a budeš knifovat. Čau, Maki. Vidíte, já jsem byla hodná a nezabila jsem ho a on mě hned kuchne jako první. Tak no. Co to je? A tak, to by se to líbilo. No to ani ne. Se podíváme na Vendu, že jo. Fakt, že to posere. A cože? Nic. Já to slyšel. Na co? Myslela jsem to ze srdce, upřímně. Jo? To je dobře. Ano. Já mám takový dojem, že hacker je nahoře. Ne, není tam. Ne. Kde je hacker? Jo. Tamhle. Tady ještě mrtvá. Někdo je, tohle nevím, kdo je, jo. To byl šerif. Jsi řekla, že to je Innocent. Jo, byl to Innocent. No a nevíš, kde je hacker? Ne, tady hacker není. Já ho viděl ještě. Ne, není, teď v zeleným nahoře nemáš nikoho. A jo, takže už jen jeden šerif. Jo, to je tamhle. Šerif a Innocent. No. Počkej, já teď musím zabít toho týpka, tamhle tu holku. A ještě Innocenta někde. Aha. Chceš poradit? Jo. Je za obří prdelí. Co? Víc ti neřeknu. Cože? Ale jo, mám pravdu. Vidím. Mně se to ukázalo, kde je. Sakra. Tak pojď. Tak to jsem opravdu netušila. Tak čau. Mám to, vyhrál jsem. Vidíš, za obří prdelí. No, jako jo. Ale jsem rád, že jsem vyhrál. Jo, tak gratulujeme. Ach, boha. Ze srdcem, přejeme ano. Ti to. Děkuji. Jinak by mě ale furt zajímalo, k čemu jsou tady ty masky.
ty máš občas možnosti jako získat masku. Jo, no tady masku. Lidi to i nosej, no. Já nevím prostě, proč to je. Tady. Asi prostě jenom jako doplněk v té hře. Možná. Jako máš třeba peta, tak tady máš masku. Teda lepší je pet, ale máš i masku. Tak jo, tak já jsem si koupil masku. Jo, já ne, já si budu zase na něco asi šetřit a pak si něco zase koupím. Všimli jste si, že jsem nebyla ani jednou hacker? To je dobře, dneska nejednou, nemáš štěstí. A to jsem hned chcípla vlastně. Minule jsi měla štěstí na hackera furt, že jo? Jo, teďka jsem party. Jo, budeš házet? Já jsem šerif, kdyby náhodou, tak řekni když tak potom. Jestli někoho uvidíš. Jo. Nevidím, jsi se teďko lehký jak svině, protože jsi to po mě hodila, že jo? Jo, tamhle je holka, blondětá. Jo, vidím, pojď sem, rilovní. On je za sklem. Jak za sklem? Týpek je za sklem. Mám ty jednoho murdra. Já mám 4 ze 7, ty bogo. Druhýho murdra. Ještě jeden ty tady, bogo, je. Vidím ho. U tebe. Kurňa. Umřel jsi? Ne. Žiju furt. Kde je ten murdr, nevíš? Dole. Tam, na, bacha, teďka jde, já nevím kde je. Je u těch kol zlatých, teďka spadl dolů. Jo! Ne! To byl on. Ale hekři vyhráli, že to v pohodě. Ale tyjo, já jsem postřílel dva, jo, hrozný. Mám level 10. O, pecička. A jakou mám masku. Počkej, nebudu se koukat, teďka se jdu kouknout na laptop, že bych si pořídila nějaký novej. Ne, já si pořídím nějakou tu čepičku. Novou, tu party, protože tu žádnou nemám, tak si hezky, já za 200 pare, tak na to nemám. Dobře, já už teďko říkal, že no, Maki prostě bude pařit dneska. Vypadá to tak, že jo, ale to je taky dobrý, to je takový akční. Koukej, má maska. Ježíš, to vypadá divně. Ty taková ta, no, jak se tomu říká, morová maska. No, ale to měli být zahlý, tohle vypadá, doprčit jsem innocent. Já jsem hunter. Tohle je prostě jenom nějaký pták. Jako jo, já jsem hunter. Jo, já jsem inocent. Takže já vlastně mám pomáhat v tom, abych tě takhle schazoval, potom sakra tě nemůžu trefit celou dobu. To je blbý, co? Já sbírám coiny, nech mě bejt. Dobře. Někde tam byl murdr. Nejhorší na tom to, že když jsi v tom hunter týmu, no, tak oni vlastně můžou jít tě i můžou po tobě. Zabít. No, to mi přijde úplně totálně jako že vlastně ty nemáš jak se bránit v podstatě. Jo, já jsem si vzal pistolku. Vlastně když se to tak vezbe, tak ty ani nemůžeš vyhrát. No. Ano, v podstatě tak. Já jsem si vzal pistolku a prostě budu... A murdr! Tak nic. Já si ji vezmu. Jsem mrtvej. Do prčic! Umřela jsi? Jo. Už jsem se otáčela tou kamerou a ona mě kuchla. Sakra. Nevadí. Ale mám level 10, prosím, že už mám 200 parem. Oh, mám. Takže jdeme si pořídit, počkejte si, party čapku. A co dostaneš? Tak doufám, že bude něco dobrýho. No. Co máš? Žraločí čapku. Ve tvaru žraloka, jo? Taková úplně nejvíc basic, ale v pohodě, no. Ale vypadá to hezky. Tak to hlavní. Vypadá to hezky, takže bych teďka mohla být ten party, že jo? A já jsem hacker! Jsem party! Oh, jsem party, tak si tě aspoň hned vyzkoušíme. Počkej, kam já můžu se kempnout, když jsem ten hacker? Kamkoliv chceš, jakoby ono to, spíš je to náhodný. Okej, okay. Já jsem hacknutej. já jsem se prostě schoval. No jasný. Ježíš, má tady si dávají podržce normálně. Jo, já pěkně hackuju. Ne, on mě zabil. Musela jsem skočit rovnou k murdrovi. Až tak? Jo. Nějak, když se koukneš na mě, když mě budeš spektatovat, tak uvidíš, že já mám hezký počítač nový. A jo. Tu hrušku tam. Jo. Já ani nevím, možná mám stejný, nevím. Ne, mám se mám portovat, jiný. Nebo ne? Ne, zůstaň tady. Veď si myslím, zůstaň já nevím, tady. Když někdo ke mně půjde, tak se portnu někam. Přesně. Ty máš šanci vyhrát, když se tak vezme. 75, Spáně. Tak to možná je veliká šance, že vyhraješ. To si by myslím, že v pohodě. Já si myslím, že sem ani nikdo jako nepřijde. Nikoho to tady nenapadne asi, no. No, asi tak. Takže řekla bych Vendo, gratuluju k výhře. Děkuju. Mám to. Jak jsem to krásně dořekla, tak Venda vyhrál. Krása. Oho, pěkně. Krása, jsem level 10. Já si myslím, že jsem dneska spokojená. Pořídili jsme si novou věc a tady to rovnou ukončím. Ještě počkej, koukej, mám i novou zbraň. Hele. Máš i novou zbraň. Hele. To moc není vidět.
Taková velbouří bombitka. No, taková jako hodně, a ono ti hodně zpívá s tím tričkem a s tou rukojetí od tý... toho nože. Jo. Takže asi tak. Já bych to tady ukončila, doufám, že se vám to líbilo. Já si myslím, že good to bylo. Vyhráli jsme aspoň každý jednou, takže to bylo fajn. My se uvidíme v další videu, takže se mějte krásně a čus. Čus.